Kde pak, kamaráde? To nebyl fízl. Poslouchej. Chvilku jsem se s ním bavil, samozřejmě hodně opatrně, dělal jsem ze sebe blbečka. Zajímají ho předměty ze zóny, ale jen samý těžký kalibry. Žádný baterky, písklata, černý kapky nebo další podobná bižuterie. Ale co doopravdy potřebuje, to akorát naznačoval. No a co teda potřebuje, ptám se. Pokud jsem mu správně rozuměl, tak Wiedmin Sulc. Povídá Dick a tak nějak divně se na mě kouká. Tak, Wiedmina Sulcu se mu zachtělo, povídám. A neschání on ještě náhodou lampu smrti? Jo, přesně na tohle jsem se ho taky zeptal. No a? Představ si, že schání. Fakt? Povídám. No tak ať si proto všechno doběhne sám, je to přece hračka. Wiedmina Sulcu jsou plný sklepy, stačí vzít kbelík a nabírat. Ale náklady na svůj pohřeb, ať si hradí sám.